jdeme do metra. Bude to stát mega peněz. Já už to úplně vidím, že to bude mega expensive. Jedeme do Stanfordu. Stratfordu. Potom St. Paul's. Jo, potom St. Paul's a nevím, co budeme dělat tam, ale určitě něco strašně zajímavého. Jdeme vyspovat z metra, to je hrozně zajímavé. Jo. A to vám určitě natočíme. Pojedeme půl hodiny, takže... Takže to bude hodně záživný. Půl hodiny je docela hodně, to není málo. To je mega bum bum. Hele, už nám je kolika průvodkyně, takže radši to bude. What is this sound, kámo? What is this? It's so beautiful in here, look at these people. Jak se cítíte, že jste v metru? Praha lepší. Kámo, my děláme, jak kdybyste nikdy neviděli metro. Co? Metru. Jsme v prvním obchodě. Tobě si koupil bubble tea. A já mám tady spicy popcorn chicken. Co znamená? To by to dám mega rychle. Mega dobrý. To bude stát za to. A máte tady různý seasonings prostě. Curry, kimchi thai, dumpling, cumin, chili, matcha dokonce. Já si návrh dala darling. Potom dáváš té, strawberry, milk, bubble tea. Co se dal meal, takže jsem si to vzal i bubble tea. To je dobrý. Mi dal doporučení. Já to bude... Říkal, že je to special seasoning for me. Jo, říkal, že je to special seasoning for me. Spicy. Kolik z 10? Oh. Spicy, já to teď. Kde byla ta ryba? You're gonna die. Už mám červený rty. Je taky. To vás. Je červený celý. Jsme na Chinatownu. A to byla jsem totální sračku, zpátky do Česka. Do našeho vlogu. Pavel si dal moc spát k kůře. Vlastně byla celý. Bylo to hrozně spicy. Jsem nad tím taky váhal, jestli to mám dát spicy. Ale jsem si řekl, že jo. Ale čínský jídlo si nikdy nedávejte spicy. Protože nikdy nevíte. What is the chicken block, kámo, Minecraft. Ale počkej, jo, to není jediný, co se Pavel dal. Pavel má ještě bubble tea, takže se totálně zesere potom. Takže bacha, Honzo. Honzo, my přejeme hodně štěstí a Pavlovi taky. To bude po cestě domů, to bude černé. Můžu ohnout na ten strip. Píče, to se žere. Já mám taky spice a je to úplně hrozný. Nesním to. Hrůza. Kdokoliv, kdo se na to bude dívat. Fakt doporučuju vám. Indický a čínský jídlo si nikdy, když si budete moct vybrat mezi spicy a not spicy, dejte si not spicy. Možná si řeknete, že tak nebudu sračka, dám si spicy. Ne, je to fakt lepší. Padne mi huba. Já souhlasím s Pavlem. Když se mě zeptal spicy a já, yes. Já si váhal, jsem si říkal, ty píčo. No tak když tak se poseru. Kámo, to bude taková sračka, to svět nezažil do prdele. Přidej si tam special sauce, special powder a já, tak jo. No a jenom, že Natála má ale plechovou hudbu, že jo? Natálka má plechovou hudbu. Ještě jednou řekni Natálo. Bělou na tebe tohle bubble tea. Please. Poslední kousek pro vás tady. Ochutnám. Je to skvělý. A teď tady právě stojíme. 10 z 10. Tady právě stojíme před shopem pekingskou krknou, takže to si dáme určitě na sklidnění našich vat. Našich žaludečních děr. Ano, našich žaludečních děr, ano, správně. Kolik bys tomu dal ze 10? Jako, kdybych v tom actually něco chutnal, tak by to možná bylo lepší. Ale vzhledem k tomu, že moje jako chuťový buňky už jsou mrtví, tak jako to nemůžu hodnotit. To ještě takhle rozříznu, aby to nebylo jakože jen tak prostě. Ale kvůli tomu se to spicy dostalo i dovnitř, takže není útěku. To je special guest pro jednoho odběratele tady.
kámo. Mě brní huba. Když to někam budete vydávat, na YouTube stejně už vysím. Luky Becky, shoutout, jo. Shoutout. Dejte subscribe, koment, pokud znáte Luky Becky. A pokud neznáte, tak dejte koment. Yeah. Protože jich bude víc určitě. Tak co, guys, jdeme na ice cream? Jo, ice Takovej šlehanec. Uvědomujete si, že si jedeme, že pojedeme 24 hodin domů, vole. Vy se poserete. Jeden do jednoho. To nebude ice cream, to bude ice cream. Všichni do jednoho se poserete, kámo. Žádný ice cream, já to nebudu čuchat. Já žádný ice cream nechci ani vidět, kurva. Stop, jak to pálí, jak mám rýmu. Ice cream! Ice cream for ice cream, vole. Ah! Oh yes, oh yes. Jdeme na ice cream, Pavle. Jo, Yes. Jo, tohle je moje oblíbená část našeho vlogu. Yes. Pek s náma taky mluví tady. Toho to taky baví. Tohle vlogu je předtím, než jsem dostal to jídlo. Přijdou lepší časy, Pájo. Přijdou lepší. Až si dáš ice cream, tak okusíš poznání. Až nám v autobuse. A v autobuse řeknou, ale někdo to uspal, nelezte tam. Tak budeme přesně vědět, kdo to byl. Ice cream. Jak se zaručeně posrat? Ukaž to tady. Tohle zní jako můj dnešní večer. Máš vlog? Ty vole, vyfoť Pavla. Pane bože. Hello darkness, my old friend. Já se omlouvám. Já potřebuji záchod, ne, no joke, kámo. Ne? To jako na mega. Ne, to je dobrý, dám si prdel. Jo. Jo, to je úplně mačo. Hangár. Natoče. Horto tak. Ne, přání mi to dobrý. A počkej. Letí letadýlka. Tohle nepřijdeš nám to. It's just my own opinion. A bacha, až sníš tu zmrzlinu a potom máš ještě tady rybičku. Rybička. První dojemy. Dojemy. Bubble tea. Jo, bubble tea. Ty jsi nikdy neměl bubble tea. S těma černýma poličkama určitě ne. To je tapioka, no. Jo, no, to je jedno. Ale jsme bubble tea with tapioka. Počkej, takhle. A vyfoď to. Pavle, nemůžeš dělat normální ksik a ne shy boy. Nevím, jakoby to karamel milk. A jo, milk tea, dává smysl, že v tom cítím čaj. Celkem sweet. Ty kuličky mají takovou divnou konzistenci, takhle jakoby nejde to rozkousat moc. Takže to bude něco podobného jako moči, akorát prostě souknutý v tom mlíku. Ty jsi přišla ze Samsungu. Tak čau. Jdeme. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. I'm scared. Dělej. Už je, že tě neuvidím. No právě, jsi hodně. Bylo trapný. Nebylo ani panika. Co to kurva bylo? Já si myslím, že mi to vyjde. Ono to nevyšlo. To by asi souhlasíš s tím, že ukážu na tebe. My tři se odsuneme od tebe a budeme řvát pickpocket. To jsi reálný. A já umím řvát, ale dobře. Pojď spolu zařveme nějakou složku českou. No, na to 3. Kurva, jo, hodně. Raz, 2, 3. Kurva!